Ráda jsme na otevření beauty salonu, tak jak ty sama se o sebe staráš? Nestarám se o sebe a začínám se o sebe starat dnešním dnem, tak tečka. Do této doby žádné kosmetické zákroky, nechodíš na kosmetiku, na masáže, neodpočíváš? Chodím na lymfatické masáže, to ano, a ne, jinak prostě ne. Teď začínám. Takže ty opravdu jsi jako zázrak přírody, jsi v podstatě bez vrásek. To je vlastně genetická záležitost mojí maminky, takže tak to mám, no. Každá žena ti může závidět, že ušetříš strašně peněz. No nech toho. Teď začínám rozhazovat. Právě. Cítíš už, že to jako na ten věk, ten čas na tebe jako dolehl a že teda je čas už začít? Samozřejmě. Prostě věk dolíhá. Bohužel. Začínám se o sebe starat. Takže to není vina Felixa a jeho záliby podivným některých mladých slečnách, že bys teď najednou se rozhodla? To vlastně nehraje vůbec žádnou roli. Felix, ať si dělá, co chce, já si budu taky dělat, co chci. Ty se sama cítí dobře. Ano.